Tak mám tady chlapákovi otevřít to vajíčko, tak ukáž, byla by to prej jeho první huge, tak doufám, že mu padne. Tak jdem na to, první huge pro chlapáka, doufám, že jo. Oh, oh, kámo! To si... Oh, nice, shiny Storm Dominus, já myslel, že už je to Titanic. Ty kokos, nice. Wow. Kámo, prej je to jeho první huge, tak já mu budu poslat, kámo. Máš to tam, šéfe. Enjoy, kámo, tvůj první huge.